to nezdržujte. Mám problémy. Co se má hrát, když na tento hraje krátký podání v singlu? Co je na to nejlepší zbraň? Přidat mu to. Dozadu, dopředu. Dodržení zápěstí. Cože? Dodržení zápěstí. Co to znamená? Nastačí do toho posladu tamkoliv, na jakoukoliv stranu. Pocítě, co proběhne na síň. Když se blíží, když bude hrát porta, tak mě je to vstřílený podání, to je ještě horší. Vůbec nám. Teď základ je dostat se pod míček při tom stříně, že? Co si vůbec už hrát? Rozešelý. Křeč? Vzdáváš to? Tak ty jak je bystrej hned, ty zase tak unavený není, ty jo. Vůbec není vajzlu. Vzdáváš to. Setball, matchball. Matchball. Ale ty poslední míče mu dělají problémy. No, ale on je vždycky nejhorší, ten poslední vždycky nejtěžší. Ten poslední je vždycky nejtěžší. Myslím, že finále dalo 8 mílek, nebo dalo. Už jsi tam viděl, teď už jsi tam viděl. Yeah, go ahead.